jasné signály. Vážení přátelé, vítejte u mimořádného vydání otázek a odpovědí z Kramářovi Vily. Ty dnešní budou hořko sladké. Navštívil jsem totiž Spolkovou republiku Německo a učinil jsem zásadní zjištění. Němci mají levnější a kvalitnější potraviny. Byl to největší objev od doby, když jsem zjistil, že nemůžeme splnit ani jeden slib, který jsme dali voličům. Věřím, že i vás mé odhalení šokovalo. Ano, mělo mne varovat už to, když mi můj poradce Křeček vnukl nápad jezdit raději na nákupy do Polska, než podporovat české výrobce. A teď jsem zjistil, že budu raději podporovat, i ty německé. Tak třeba mu je oblíbená Nutella. Nutella mi v Německu vyslala jasné signály. Petře, v Čechách na to nemáš. Zde v Deutschlandu se bude zřejmě jednat o sladší nákup. Ukážeme si to na malém odborném testu Nutel, který jsem připravil sám. Pro politologa mého ražení není problém. Zde máme úplně malou českou nutelu. E, dokonce nemá ani bytelný obal. Je to takový chudáček. Tak si ochutnáme. Mno. No vidíte, chutná málo, stojí hodně nedostatečná. Druhá nutela je poněkud větší a také více stojí. Opět česká verze, opět ochutnáme. Nutel je zde evidentně více, samozřejmě za více peněz. Tak. No, Nutely je zde více, ale za ty nekřesťanské peníze blížíme se již 100 koruně. To se vám udělá hned blbě. Další Nutela, na českém trhu nejrozšířenější 280 gramů, takzvaná, jak říkáme my, odborníci, docela velká Nutela. Tady jsme na dobré stovce, dámy a pánové, a. Tlak u pokladny se vám díky tomu zvýší na 150 až 220. Tak, zkusíme ochutnat tuto. No, chutná hořko-sladce. Při se, kolik minut budeme muset strávit v práci, abychom si vydělali na další českou nutelu, no, je opravdu příšerné. příšerné. Zeptejte se Stanjury, je to opravdu, opravdu hodně, hodně, minut. My ve vládě počítat umíme. No a máme tu konečně německou nutelu. Wow, velká nutela plus 75 gramů gratis, jak hlásí obal. Na sere kvalita, ano, mohu potvrdit, na sere kvalita. Ochutnáme. Mm. No, tomu říkám nutela. Ano, i to otvírání je bytelné, německé. A do té se zabořím rád. No, je to nádhera. Je to vynikající Der Morgen macht den Tag, říká německý nápis a má pravdu. Mám od rána hezký den, protože jsem v Německu nakoupil zalevno a mám sladce upatlanou pusu od západní výhodné Nutely. A už nikdy více nenakoupím v Čechách, dámy a pánové. Možná až se tam zlepší poměry na trhu. Přátelé, přidejte se ke mne a po dobu nejméně dvou let nekupujte českou Nutelu. Jen tímto tlakem vyhrajeme a ceny zlevní na úroveň Německa. Jako jsme vyhráli s Havlem nad komunismem, vyhrajeme s Fialou nad Nutelismem. Nespoléhejme na to, že se těmi předraženými výrobky bude někdo v České republice zabývat. A až učiním další zásadní objev a zjištění, a to, kdo je v České republice premiérem, tak vám dám vědět, občané. Tolik tedy Nutel test a v příštím vydání si zajedeme natankovat pěkně do Polska a ukážeme si, kolik stojí cigára v Bědronce. Jsem malinko uklouz, vypadá to, že jsem šlápl do nuteli. Ale co? Donuteli šlápla půlka národa už před dvěma lety ve volebních místnostech.